Srpen 1968. Češi vyděšeně sledují, jak jejich zemi obsazují cizí vojska. Vojenská operace je řízená z Kremlu. Má jediný cíl – udržet zemi v sovětské sféře vlivu. To se také daří. Dalších 20 let patří Češi k nejposlušnějším vazalům Moskvy. Až do roku 1989, kdy se sovětská moc hroutí. Takzvaná sametová revoluce přináší Čechům samostatnost a demokracii. Heslem je návrat do Evropy. Země se zapojuje do NATO a Evropské unie. Kreml dnes ale znovu usiluje získat moc tam, kde ji ztratil. Od událostí na Ukrajině už o tom pochybuje málokdo. I když se to už dříve dalo předpokládat, teprve až po událostech na Ukrajině vstoupilo Rusko do povědomí jako jakási ideologická hrozba. Něco, co představuje nejen problematickou zemi, ale také zemi, která se aktivně snaží oslabit Západ. Metody Kremlu jsou dnes ale jiné. Více než na vojáky a zbraně sázejí jeho strategové na dezinformace a vyvolávání emocí. Вот то, что происходит сейчас в украинской столице, подпадает, по-моему, под определение терроризм. Конечно, мы всегда будем защищать и этнических русских на Украине. Украина. Обстановка там такая, что впору говорить о конце государственности. Dezinformace, lži a polopravdy zaplavují internet a pronikají do médií. Ve svém důsledku tak v nepřehledném světě ještě posilují zmatení a chaos. Dezinformace jsou určitě fenomén současnosti a je to jeden z prostředků, jak vlastně se pokoušet manipulovat ze společností. Je čím dál tím rozšířenější, je čím dál tím agresivnější. Musíme si uvědomit, s čím bojujeme. Vedeme boj s iracionalitou, dezinformacemi, projevy nenávisti, podněcováním k násilí a v hlubším smyslu s narušováním důvěry a vzájemného porozumění. Do tohoto boje je zatažená celá Evropa a země ovládané kdysi sovětským Ruskem především. Ukrajina, Pobaltské republiky i Česko. Odehrává se tu boj o mysl každého člověka. Praha, Česká republika. V zemi vládne bezpečí a blahobyt. Poslední sovětský tank ji opustil před 25 lety. Na pohled se nezdá, že by tu probíhal nějaký boj. Ten se totiž nevede klasickými zbraněmi, ale odehrává se hlavně v mediálním prostoru. Ondřej Kundra je český investigativní novinář. Snaží se popsat mechanismy užívání dezinformací a zkoumá takzvané proruské konspirační weby, jako například Aeronet. Ty zprávy, které tady jsou, se nesou v takovém jako společném znaku kritika Ameriky, oslava Ruska, kritika jako demokratické politiky ve střední Evropě. A je to takové tajemné to celé, no. Jeden z těch aktuálnějších článků má titulek Muslimové na severu Čech trénují střelby ze samopalu. Příprava kombatantů na vyhlášení intifády v České republice, ptá se Aeronet. Ten web tady uvádí, nebo vystupuje tady pod značkou AE News, což v závorce mají American European News a píší, že to je nezávislý internetový zpravodajský portál. Ti lidé, kteří tady zveřejňují ty články, tak se depisují zkratkami, nemají tam na sebe uvedeny konkrétní e-mailové adresy. Těch dezinformačních webů tady začíná jako pomalu přibývat. A mě by fakt zajímalo zjistit, jestli lidé, kteří to dělají, jsou nějakým způsobem propojeni s Ruskem. A nebo jestli je to skupina jako Čechů nebo Slováků, kteří s nějakým způsobem se cítí třeba jako frustrováni z toho polistopadového vývoje, jestli si prostě naši demokracii a svobodu ničíme sami, a nebo jestli je to s aktivní účastí toho Ruska. Před několika lety nevěnoval v Čechách šíření dezinformací nikdo příliš velkou pozornost.
Zdálo se, že se jedná o okrajovou záležitost. Až s krizí na Ukrajině se situace změnila. V České republice se dezinformace šíří především na zpravodajských webech. Po událostech na Ukrajině jich vznikly desítky. Zatímco tradiční média jako televize, rozhlas či noviny se stále snaží dodržovat pravidla klasické žurnalistiky, nové zpravodajské weby tato pravidla programově ignorují. Záměrně šíří polopravdy, dezinformace a poplašné zprávy. V nevládní organizaci Prague Security Studies Institute působí analytička Ivana Smoleňová, která se zabývá dezinformacemi a vlivem Ruska. Proruské weby alebo proruské médiá v Čechách a na Slovensku majú viacero spoločných znakov. Sú napríklad silne protizápadné, antisystémové. V menšej miere sú proruské. Taktiež často využívajú konšpiračné teórie, emotívne slova, emotívne obrázky. Kombinujú klamstvo, polopravdu. Snažia ako sa presvedčiť verejnosť, že existuje nejaké spiknutie mainstreamových médií, mainstreamových politických strán proti obyvateľstvu. Dezinformační weby začaly analyzovat především novináři a nevládní organizace. Mimo jiné i think tank Evropské hodnoty. Původně vznikl jako studentská iniciativa. Dnes jeho členové patří k předním znalcům toho, jak dezinformace v České republice vznikají a jak se šíří. Příkladem je třeba kauza červené karty. To je situace, kdy v listopadu 2014 prezident Zeman vystoupil na Albertově, proti němu byla se svolala demonstrace, kterou svolával Martin Přikryl, aktivista z reklamní agentury. To, co po té demonstraci udělal Aeronet, což je přední dezinformační konspirační web, že vytvořil text, v kterém tvrdil, že to organizovala americká ambasáda. Jejich argumentace stála tak, že vyfotili dámu, která si z kabelky vyndavala několik červených karet a dávala je svým kamarádkám. A oni tu dámu identifikovali, na jejím profilu na LinkedInu našli, že pracovala jako nějaká lektorka angličtiny pro americkou ambasádu a z této konstrukce vytvořili dojem, že demonstrace proti českému prezidentovi organizuje americká ambasáda. Velmi rychle to začal na svém Facebooku sdílet Michal Hašek, jihomoravský hejtman. Potom prezident Zeman takovouhle věc nevyloučil. Aeronet přinesl dezinformaci jako první. Zpráva se pak šířila dál mezi konspiračními weby. Zveřejnil jí i webový portál nejsledovanější české televize TV Nova. Vymyšlená konspirace se tak načas stala součástí veřejné debaty. I přední čeští politici ji brali jako relevantní názor. Sabina Slonková je investigativní novinářka s bohatou zkušeností. V odkrývání podezřelých finančních machinací byla natolik důsledná, že se v roce 2002 stala terčem pokusu o vraždu. Sabina Slonková založila webové stránky Neovlivní, na kterých zveřejňuje databázi dezinformačních webů. Ta databáze vznikala tak, že jsme si sedli k internetu a s pomocí i spolupracovníků, kteří se zaměřují na zpravodajství z Ruska nebo se zaměřují vůbec na ruskou problematiku, tak jsme dávali dohromady weby, které jako jediné správné vidění světa považují to pro kremelské a tomu uspůsobují ty zprávy. A zjistili jsme, že jsou tam čistokrevné propagandistické servery, které se vůbec ničím netají, na nic si nehrají a když je rozkliknete, tak prostě víte, kde jste. Pak jsou tam mnohem sofistikovanější weby, které vám tam ocitují i jakoby oponentní názory, ale když uděláte hloubkovou analýzu, tak zjistíte, že primární nebo většina těch textů je právě souzní s tím hlasem Kremlu. A tam už se vlastně málo kdy dostanete k tomu, kdo je vlastní. Vlastně naší spolupracovnici Ivaně Smoleňové se to podařilo vlastně v jednom jediném případě, kdy jsme dohledali, že za tím webem stojí přímo ruští podnikatelé a je financovaný z Moskvy, ale to je skutečně výjimka, jinak se tam nedostanete, protože z veřejně dostupných dokumentů nemáte šanci nic vyčíst a ti lidé až na ojedinělé a čestné výjimky vůbec nekomunikují. Propagandě a mediální manipulaci se vedle dalších témat věnuje londýnský think tank Legatum Institute. Působí v něm také Peter Pomerancev, londýnský novinář ruského původu, který je autorem několika knih o Putinově éře a ruských médiích. Velmi se to liší od propagandistických válek 20. století.
když šlo spíše o výhru v nějakém sporu. Jako komunismus versus kapitalismus, socialismus versus liberalismus. O tom to už není. Oni skutečně vidí a popisují informace jako nástroj k vyvolávání zmatku, vyvolávání nesváru. Nezáleží na tom, jaký příběh použijete, hlavně, že vypustíte dostatek dezinformací na to, aby se pak lidé nebyli schopni rozhodnout. Protože v mlze jste ztraceni a nevíte, kudy kam. Tohle už mělo tradici v Sovětském svazu a říkalo se tomu aktivní merapryátia, aktivní opatření. Věnovalo se jim celé oddělení KGB zaměřené na vyvolávání nesváru na západě pomocí klamů, podvrhů a konspiračních teorií. Bývalo to docela umírněné oddělení. Dnes je to jejich hlavní úloha. Můžete je sice přistihnout při lži, ale to je jedno, protože záhy vyprodukují tisíce jiných. Jejich cílem není veřejnost přesvědčit, ale zmást a případně demoralizovat. Používání dezinformací má svoji oporu v oficiálních dokumentech Ruské federace. A to zejména v takzvané Gerasimově doktríně, kterou na konci roku 2014 podepsal Vladimír Putin. Valerij Gerasimov je náčelníkem generálního štábu ozbrojených sil Ruské federace. V doktríně mimo jiné uvádí, že k dosažení strategických cílů je třeba kombinovat vojenské i nevojenské prostředky, tedy dezinformace. S jejich pomocí je možné zahltit obyvatele cílové země, dovést je k obecné apatii a nezájmu a tím oslabit jejich schopnost bránit se cizímu vlivu. Novinář Edward Lucas pracuje v londýnské centrále deníku The Economist. 4 roky také vedl jeho moskevskou redakci. O ambicích Kremlu napsal knihu Nová studená válka. Jedním z problémů, kterým čelíme, když se bavíme o bezpečnosti, je fakt, že stále hledáme nová a zajímavá slova, spíš než abychom přemýšleli o tom, co se skutečně děje. Mluvíme o hybridních válkách nebo kyberbezpečnosti a dalších podobných paslovech, která létají kolem nás. Nejedná se o nic nového, Sovětský svaz to dělal celá léta. Novinka je, že si toho začal Západ všímat, i když věřil, že to v roce 1991 skončilo. Informace jsou určitě jedním z nástrojů Kremlu. Je to způsob, jak šířit pochybnosti a pocit beznaděje a nahlodávat veřejné mínění. Způsob, jak informovat o jiných věcech, než které se staly. Informace jsou tedy vetkány do všeho, co Kreml dělá, když chce demoralizovat, rozdělovat a oslabovat cílovou zemi. Dezinformace jsou určitě fenomén současnosti a je to jeden z prostředků, jak vlastně se pokoušet manipulovat ze společností, je čím dál tím rozšířenější, je čím dál tím agresivnější a ne snadno se proti němu nějakým způsobem ta společnost může bránit. O to je nebezpečnější, protože se obtížně nějak exaktně dokazuje. Čemu my jsme jako republika vystaveni je co? Je to většinou zpochybňování Evropské unie, je to zpochybňování NATO, je to kritika Spojených států, je to kritika kdejakého neduhu, který se kdekoliv v nějaké evropské zemi objeví. Velice se na tohleto hodí neschopnost řešit migrační vlnu. Je tam jasná propagace nějakých jako ruské politiky a těch moskevských deklarací a těch moskevských výkladů, ať už dějin nebo současnosti. To je vlastně rozděleno vlastně až barvotiskově, nebo nějak, jako bych řekl, prvoplánově, ale není to neškodné. A může to samozřejmě v té společnosti vyvolat nějaké názorové posuny. Dezinformační weby jsou v drtivé většině anonymní a není možné jednoznačně určit, odkud působí. Aeronet dlouhou dobu udával adresu redakce v holandském Eindhovenu. IP adresa domény je registrována v Bratislavě. Většina článků je podepsaná iniciálami VK, což má být zároveň šéf-redaktor webu. Asi nejvíc by mě lákalo zjistit v tuhletu chvíli, kdo je onen tajemný VK, což se zdá, že je člověk, který na ten Aeronet píše nejčastěji. No a pak samozřejmě, jestli zatím jsou ještě nějací další důležitější lidé, kteří jsou v pozadí, tak to bych rád zjistil, kdo ti lidé jsou a jak vlastně fungují a odkud. Aeronet byl před několika lety založen jako webová stránka o amatérském létání. Poměrně záhy se proměnil v uzavřené fórum expertů v IT.
Krátce poté, co Rusko anektovalo Krym, změnil své zaměření na informační web s proruskou orientací. I'm a journalist from the Czech Republic and I'm trying to find actually this company which should be here, American European News, Luftwagen 81. I don't know this company. You have never heard about it? No. Because they use this address. Well, I can ask my colleague. Do you have one moment? Yeah, that would be nice. This is not this building. Yeah, it's this building, but it's not. This company is not in this building. Did you try to phone? Yeah, of course, this but number? of course, but it doesn't work. Okay. Both of those numbers doesn't work. And do you have a name from the guy who works there? Well, they are anonymous, so there are no names of those guys, and they still use this address. So you don't have any idea? I don't have any idea who it is. Okay. Yeah. It's just really strange. Yeah, it's strange. Ono skutečně není jednoduché odhalit, kdo za tím webem je, protože lidé, kteří za ním stojí, jsou velmi sofistikovaní v oboru IT, čili schopnost zakrýt ten Ironet je poměrně veliká, protože prostě ví, v čem chodí. Konkrétní propojení těch webů na ruský biznis se nám podařilo v případě serveru Eurodeník.cz, kdy se nám podařilo prokázat, že zatím stojí ruský biznis, stojí zatím ruští biznismeni. Je to klasický propagandistický zpravodajský web a z důkladné rešerše a z důkladného pátrání po tom, kdo stojí za vydavatelem firmou Ecovellary, tak se ukázalo, že za nimi stojí ruští občané, kteří v podstatě se zabývají globálně mediální problematikou, mají další mediální projekty a jejich matka sídlí na britských Panenských ostrovech. Já si myslím, že nemůžeme udělat automatickou spojnici mezi těmi prokremelskými weby a Kremlem. Já si myslím, že i když tím opovrhujeme, nebo je to věc, kterou považujeme za špatnou, tak to máme přistupovat úplně stejně jako ke všem jiným věcem, které popisujeme. A tady prostě jasné důkazy nemáme. Ano, směřuje to k tomu, je to vysoce pravděpodobné, dokonce si myslím, že v 90% to tak je, že nějaké peníze na provoz těchto webů chodí z Ruska, ale důkazy prostě na to nemáme. Takže tak je potřeba k tomu přistupovat bez emocí, jako vždycky. Migranti chtějí Eurábii a globalisté migranty využívají ke zničení západu, říká islámský akademik. Německo pohrozilo žalobou odmítačům kvót na uprchlíky. Vtrhne německá armáda do Česka? Je to reálné. 2 arabské ženy napadly bankovního úředníka a skopaly policistu. Teď se vlastně dívám na AC24, což je jeden z dalších tvůrců dezinformací v rámci té české dezinformační scény. Tady vidíme z těch titulků na té AC24, tak právě tady jsou několik základních příběhů. Jeden je, že Rusko to za nás v Sýrii řeší migrační krizi. Další je to, že na Ukrajině je velké množství fašistů, nacistů, že prostě ji vlastně nemůžeme vůbec brát vážně, že tedy všude jsou islamisté a že je evropští lídři cíleně dováží do Evropy proto, aby ti islamisté ji mohli zničit. Až 60% muslimů žijících v Evropě schvaluje islámský terorismus. A já tady hledám ten zdroj, co vlastně tvrdí. Jasně, takže tady jde o tvrzení nějaké konkrétní osoby, kterou má být francouzský politolog Ivan Plot. Takže vlastně tady nejde o žádný konkrétní výzkum, který by ta AC24 představovala, ale otiskuje tady konkrétní prohlášení dané osoby. AC24 to dává do titulku a působí to, že to tak je. Ondřej Geršel je podnikatel a šéfredaktor stránek AC24. Tyto stránky zmiňuje think tank Evropské hodnoty ve své studii o dezinformačních webech. Portál AC24 denně navštěvuje okolo 20 000 uživatelů. Reklamní plocha, kterou provozovatel umístí vedle svého textu, tak může přinášet příjemné zisky. Tak tohle je portál AC24, který utváříme už 5. rokem. Mě i samotného zajímalo, jaké informace teda můžeme přinést, které se v médiích běžně neobjevují, a těmto informacím dáváme prostor. Spolupracujeme s autory ze zahraničí, i českými, i slovenskými.
Tak my vycházíme z titulku, který byl daný tím autorem a pokud to tak vidí samozřejmě někdo, tak to je jeho právo na názor, jestli to tak vnímá. Takže my tu autenticitu toho článku zachováme a necháme mu prostě volný prostor. My to revidovat nebudeme. Ani to nikdy jsme nedělali. Potom to může teda vyvolat rozpaky, ale věříme, že ten čtenář je prostě inteligentní, aby si utvořil názor sám. Kremlin Watch Report, aneboli fungování českých dezinformačních webů, kde jsme zmíněni. A popisují teda ty nekalé praktiky, které provádíme. S tím se prostě nestotožňuji, že by to byl nějaký cíl fungování českých dezinformačních webů. Jakože bychom skutečně do toho zapadali. Protože vím, co je náš postoj a proč to děláme. A to není rozhodně důvodem k tomu, aby jsme byli teda onálepkovaní, že jsme ruská propaganda. Kreml nás nefinancuje, máme svoje zdroje, které pocházejí z reklamních prostor, které my nabízíme a prodáváme. A to je jediný náš zdroj příjmu, ze kterého žijeme. Provozování zpravodajského webu se v posledních letech ukazuje jako vhodný podnikatelský nástroj. Kontroverzní zprávy s výbušnými titulky dokáží zajistit větší návštěvnost a tedy větší zisky z reklamního prostoru. Na Masarykově univerzitě vznikla studie manipulativních technik, které používají dezinformační weby. Její autoři analyzovali v průběhu 3 měsíců články na stránkách AC24, Svět kolem nás, Parlamentní listy a také na zpravodajském portálu Sputnik. Na základě těch dat, nebo ty naše analýzy, my nejsme schopni říci, jestli ty servery činí vědomně, že šíří nějaké dezinformace nebo manipulace, anebo jestli je to jenom, můžeme říct, žurnalistický šlendrián, že si neohlídají například ověření informací, nemají čas napsat ty články třeba kvalitně. Nicméně na základě těch analýzy můžeme říct, že spoustu těch témat je rámovaných tak, že to vyhovuje Rusku. Autoři článků využili celou řadu manipulativních technik, jako například svalování viny, fabulace, nálepkování, apel na strach a relativizace. Nálepkování technika, kdy vlastně toho aktéra označíte nějakým jednoduchým přídomkem nebo přijavným jménem, například krvelačný Erdogan. Vy už vlastně čtenáři řeknete, jak o tom člověku má smýšlet. A podobně to můžeme mít u jedinců, podobně to můžeme mít i u skupiny lidí, takže to můžou být například migranti. Často byly používány nálepky jako neschopná Evropská unie a podobně. Pokud budete kritizovat úplně všechno znevěrohodňovat, tak vaše publikum začne být apatické, přestane se zajímat třeba o tu politiku a pak bude mnohem náchylnější na nějaké jednoduché manipulace skrz emoce. Nejúspěšnějším portálem považovaným za dezinformační web jsou Parlamentní listy. Jejich stránky denně navštíví okolo 300 000 čtenářů. Sabina Slonková zařadila Parlamentní listy do databáze proruských konspiračních webů před 2 lety. Majitelé listů ale protestovali s tím, že ve svých článcích dávají prostor oběma stranám sporu. Primárně oni nejsou, nebo nedělají to, co dělají a nevznikli proto, aby šířili nějakou propagandu. To je prostě čistokrevný biznis a z tohoto hlediska je to dělané dobře, protože už ten název Parlamentní listy pro lidi, kteří se neorientujou, tak vyznívá, že to je prostě nějaké oficiální periodikum a v tu chvíli přistupují k těm informacím samozřejmě s větší mírou důvěry. A úplně upřímně v dnešní době, kdy lidi jsou zahlcený informacemi, tak vlastně po nich nemůžete ani chtít, aby se v tom orientovali. Většina lidí, kteří konzumují zprávy na webu, tak to prostě konzumují, jak to leží, tak to běží a nerozlišují důvěryhodnost, serióznost, potažmo, jestli se zatím prostě neskrývá nějaký úmysl a jestli ty informace vůbec nejsou úplně celé živé. Internetová média přebírají čtenáře tištěným deníkům a ty se je naopak snaží udržet za každou cenu. Například prvním stranám Mladé fronty Dnes během několika týdnů v létě 2015 dominovaly fotografie uprchlíků a titulky jako Hranice zavřít umíme. Velké deníky si osvojují stejné manipulativní techniky, jaké byly dříve vyhrazené bulváru. Chybí jim čas na zpracování témat i zkušení editoři. Podílejí se tak na vytváření emotivních zpráv, nikoli kvalitních informací. I
Myslím, že média mají v současné době vážný problém. Mnoho novin a časopisů často nemá redakční editory. V lepším případě zkontrolují pravopis a zkrátí článek, aby se vešel na stránku. Prověřování faktů je velmi důležité. My jsme jediná britská publikace, která má stále oddělení na ověřování faktů. Vše, co napíšeme, je důkladně zkontrolováno profesionálním korektorem a to je velmi nákladné. Ocitli jsme se uprostřed obchodní a technologické změny a nevím, jak ji přežijeme. Demokracie potřebuje kvalitní média k vytváření toho, čemu Němci říkají Meinungsbildung, tedy rozvoj veřejného mínění. Pokud to však přenecháte Twitteru, nejsem si jistý, jak to bude fungovat. Je to opravdu důležitá otázka a zatím na ní nemáme odpověď. Já tady před sebou mám výsledky sociologického šetření, které pro nás v červnu 2016 připravila agentura STEM. My jsme se dívali na to, jaký dopad mají dezinformace v Česku, protože vlastně máme problém s tím, že zatím můžeme se pouze dívat, co dělají ty dezinformační operace, ale velmi málo víme o tom, co už udělali. My jsme jim dali na výběr a ptali jsme se, věříte více tradičním médiím, Česká televize, Český rozhlas, Právo nebo Hospodářské noviny, anebo věříte více alternativním médiím, Parlamentní listy, AC24 nebo První zprávy CZ. No a 24% lidí nám řeklo, že věří více těm alternativním, což myslím, že je velmi důležitá zpráva, že tyto weby, na kterých dokážeme prokázat, že je velké množství dezinformací, tak mají důvěru čtvrtiny obyvatel. Když se těch lidí potom ptáte na to, co vnímají jako hrozby, tak tahle ta čtvrtina obyvatel má odlišné vnímání hrozeb od toho zbytku společnosti. Oni vnímají Rusko mnohem méně jako hrozbu, vnímají Spojené státy jako větší hrozbu, což je přesně ten cíl toho Ruska, aby Rusko a jeho kroky nebyly vnímány jako hrozba, nebo aspoň méně, a Spojené státy, nebo třeba Evropská unie, Německo, bylo vnímáno jako hrozba. Každopádne je viacero indikátorov, ktoré hovoria, alebo ktoré nám nejak indikuje, že tá kampaň samotná je úspešná. Ja neviem, napríklad témy, ktoré 5 rokov boli niekde na okraji diskusie verejnej aj politickej, sú zrazu je to mainstream. Napríklad diskusia o tom, že by Česko mohlo vystúpiť z Európskej únie. Ten názor tu bol, je tu dlhodobejšie, ale v dnešnej dobe sa zrazu o tom diskutuje na pôde parlamentu napríklad. A to tu nebolo. Nabízí se otázka, proč by vedení Ruské federace mělo v okolních státech usilovat o posilování rozporů a probouzení strachu. Jednu z možných odpovědí má politický geograf Michail Romancov. Zabývá se mimo jiné mocenskými ambicemi současného Ruska a jeho vztahem k Evropě. Rusko, podobně jako celá řada dalších států na světě, se muselo v posledních 20-30 letech vyrovnat s celou řadou výzev. Nebylo to jenom zhroucení komunismu, což tedy znamenalo provést nějakou politickou transformaci a ekonomickou transformaci, ale zároveň jsme také svědky nástupu globalizace. Tím, že neuspěli v těchto záležitostech, tak se zhroutil asi nejdůležitější pilíř jejich kolektivní psychologie a to je prostě představa, respektive z jejich pohledu nezbytnost, aby Rusko bylo vnímáno nejenom jako velké, ale jako důležité, jako stát, bez kterého nelze nic rozhodnout a nic ovlivnit. A mají pořád ještě poměrně čerstvou vzpomínku z dob existence Sovětského svazu, kdy tomu tak bylo. Po rozpadu Sovětského svazu sice Rusko zůstalo největším státem, ale počet jeho obyvatel klesl na 142 milionů, tedy na méně než polovinu. O geopolitický vliv dnes soupeří nejen se Spojenými státy, ale také s Čínou a s Evropou. Ta má oproti Rusku trojnásobek obyvatel a nesrovnatelně větší ekonomickou sílu. Jednoznačným cílem Ruska je zlikvidovat Evropskou unii, protože oni jsou schopní velmi dobře hrát svou hru s menšími aktéry. Oni by i nadále nejspíš projevovali nějaký respekt těm velkým evropským státům, jako je Británie, Francie, Německo, minimálně. Ale s tím zbytkem by měli tendenci prostě dělat si, co chtějí a vždycky by do hry prostě vsadili fenomén, který tam vidíme i teď, a to je jejich velikost, fyzická prostě rozlehlost a velikost fyzických sil, které mají.
V České republice žije okolo 35 000 Rusů. Někteří z nich se angažují v kulturních organizacích a spolkovém životě. Jde například o Institut slovanských strategických studií. Tento institut spolupracuje i s českými poslanci a díky nim může své semináře, jako například Mýty o Rusku, pořádat na půdě Poslanecké sněmovny. Aleksandr Barabanov je ukrajinský podnikatel ruského původu. Účastní se řady seminářů a konferencí, ať už jsou pořádané proruskými spolky nebo spolky, které v Ruské federaci spatřují bezpečnostní riziko. Stále platná vojenská doktrína Ruské federace z roku 2014 říká, Rusko je ve stavu permanentní války, kterou vede nevojenskými prostředky. Pokud by to stále nebylo jasné, tak máme citát ministra obrany Ruské federace Sergeje Šojgu. Nadešel čas, kdy si musíme uvědomit, že článek, fotka, video, to všechno je jenom nový druh zbraně. Když mluvíte o mediální válce, o polopravdě a tak dále, když uvádíte grafy o tom, jak klesá životní úroveň v Rusku nebo jak klesá hodnota rublu, tak uvádějte graf, jak stoupají mzdy v Rusku. Když tady mluvíte o imperialistických nějakých zájmech a o rozšiřování Ruska, mluvte zároveň i o tom, jak se rozšiřuje NATO. Aleksandr Barabanov natáčí semináře na video a záznamy pak zveřejňuje na svém facebookovém profilu. Do nedávné doby vydával časopis Artěk, určený pro ruskou menšinu žijící v Čechách. Rusko je v pozici, kdy se furt brání, kde furt se snaží vysvětlit něco a západní média spíš jako kdyby utočili. A podle mě už to trvá více let. Je jasné, že to je geopolitická válka, je to válka velkých korporací, v podstatě to naprosto jasný a logický. Jenomže v poslední době podle mě už přehání jakoby s tím útočením, s tím rozšířením NATO na východ. Už to začíná opravdu to přehání, opravdu to začíná být poměrně nebezpečný. V roce 1999 se NATO rozšířilo o první země bývalého východního bloku. Další země následovaly. Severoatlantická aliance se stala garantem jejich bezpečnosti. Že jde o agresora, který ohrožuje zájmy Ruska, to je pohled, který dominuje ruským médiím. Вот это вот 22 июня 1941 года, а это 22 июня 2016. Конечно, мы прекрасно понимаем, что нельзя, наверное, сравнивать фашистский режим под руководством Адольфа Гитлера и сегодняшний блок НАТО. Ну, конечно, совершенно разная природа, понятно, что разные угрозы, но угроза, сама по себе угроза, она существует. И сегодня, в общем-то, она тоже вблизи наших границ. Что скажете, Игорь, по этому поводу? Насколько мы, так сказать, имеем такие, пускай умозрительные параллели, или это чересчур? На новом историческом витке фактически ситуация 1941 года повторяется в 2016 году. К сожалению, война остается инструментом политики. Вне зависимости от природы гитлеровского режима и нынешних так называемых демократических режимах в странах НАТО, ведь по сути политика, которая реализуется, остается прежней. Не просто сдерживание России как геополитического конкурента и прямого военного противника. K ovlivňování veřejného mínění a nálad slouží současnému kremelskému režimu mimo jiné i tzv. Trollí farmy. Jedná se o speciální pracoviště pro působení na sociálních sítích, na kterých si v dnešní době čím dál více lidí vytváří názor na veřejné dění. Termín troll pochází z internetového slangu. Označuje člověka, který se účastní internetového diskuzního fóra se záměrem debatu rozvrátit. V Petrohradě taková trollí farma sídlí. Novinářka a aktivistka Ludmila Savčuk do farmy trolů pronikla a s cílem rozkrýt její činnost v ní pracovala jako řadová blogerka 2 měsíce. Farma trolů, to je velká budova, 4podlažní. Je tam hodně lidí, všechny kanceláře i patra jsou plná. Lidé jsou namačkaní, je tam mnoho počítačů a všude se pilně pracuje. Píše se tam do sociálních sítí, do sítě V kontaktě, Facebook, Twitter, LiveJournal, YouTube. Natáčejí se videa, kreslí obrázky. Na každý den tam jsou technická zadání pro každého trola.
každého pracovníka. A existují obecná doporučení k tomu, jak se účastnit diskuzí. Kdo to jsou opozičníci? Samozřejmě, že to je kremelský úhel pohledu. Můžeme přejít do sítě v Kontaktě, do skupiny Russia Today, kde uvidíte troly vždy, ve dne v noci. Pod každou zprávou týkající se Ruska, USA, Turecka, Ukrajiny se to vždycky hemží spoustou trolů. V komentářích se neomezují, za co u nás posílají obyčejné lidi do vězení. To tu oni dělají v mnohem větším měřítku. Je to totální extremismus. Například tu otevřeně přejí smrt Ukrajincům. A další a další. Zkrátka, zatím žádný troll nešel do vězení. Myslím, že i teď, když se podíváte, uvidíte, že tam nabírají anglicky mluvící pracovníky. Když jsem se tím zabývala už po odchodu, znala jsem člověka, který tam šel pracovat v ukrajinštině. A je to propaganda nenávisti. Posilování sporů mezi národnostmi. Tedy strašná agrese vůči komukoli, kdo se třeba jen trochu liší. To je základní funkce farmy trolů. Lidé, které tam najímají, zpočátku posílají, aby pracovali v diskuzních fórech, v blozích. Mají hrát ženy v domácnosti nebo vlastně kohokoliv. Dokonce i opozici. Ovšem pod těmito maskami, kterých může mít jeden člověk i celou řadu, se mají zabývat propagandou. Takže například tohle je dokument, který přinesla z farmy trolů Ludmila Savčuk. Je tu, jak vidíme, 124 stran technických zadání. Například tady je technické zadání ze dne 28.2. Nabízí se tu propojit smrt ruského opozičního politika Borise Němcova s tím, aby se v Rusku šířila nespokojenost. Tedy, že to někdo dělá pro destabilizaci situace v Rusku. Tady je klasický příspěvek napsaný podle technického zadání. Jak vidíte, u tohoto příspěvku je datum 1.3.2015. Mluví se v něm o tom, že Borise Němcova, ruského opozičního politika, zabili ukrajinští oligarchové. Objednali si jeho vraždu, aby destabilizovali situaci v Rusku. Fenomén dezinformací a řízeného trollingu postihl v posledních letech celou Evropu i Spojené státy. Podezření z pokusů ovlivnit rozhodování voličů se objevilo při volbě amerického prezidenta nebo ve Velké Británii v případě takzvaného Brexitu. Podobné pokusy zaznamenává stále více evropských států jako Holandsko, Německo, Švédsko nebo Ukrajina. Existuje celá věda a internetová technika, která se zabývá trollingem a aktivitami na sociálních sítích. Vytváří se falešné webové stránky a politické strany. Není to nápadné. Jde spíš o podporu existujících trhlin ve společnosti. Takže když je tu například spor o imigraci nebo práva menšin, tak ruské trollingové operace mají situaci zhoršit, udělat z toho velký problém, který oslabí zemi a ochromí veřejnou debatu. Tato metoda je samozřejmě přizpůsobena jednotlivým zemím a v některých funguje lépe než jinde. Přirozeně jsou její účinky nejúspěšnější ve střední Evropě, kde Rusové politice dobře rozumějí a mají tam staré kontakty, které mohou obnovit. České ministerstvo vnitra považuje současné dezinformační kampaně za veliké riziko, zejména snahu rozvracet veřejnou debatu a využívat existující rozpory. Je potřeba si uvědomit, kdy ta diskuze se stává zneužitou diskusí, kdy vlastně cizí moc přistupuje do té diskuse a rozdmíchává v ní ty vášně uměle. A to je něco, co si podle mě česká veřejnost zatím, pokud uvědomuje vůbec, tak určitě ne v celém rozsahu. Cílem je vlastně cokoliv, jak tu společnost vnitřně rozložit, uškodit, jak znedůvěryhodnit její vedení. To znamená, je to útok na
Vládní představitelé nejsou schopni zvládat migrační vlnu, která ale samozřejmě nenastala, takže jak by ji mohli asi zvládat, když neexistuje. Nejsou schopni vás ubránit před tím, co se tady děje, nedokáží udržet pořádek. Podívejte se, je tady spousta demonstrací, podívejte se, v Bruselu něco vybuchlo, za to může vaše vláda. Takže je to prostě takové ty zkratkovité informace, které vždycky směřují k tomu předstírat, že ten stát nezvládá sám svoji vlastní vnitřní strukturu, není schopen zajistit bezpečnost, není schopen plnit svoje základní role. BIS, Česká tajná služba, ve své výroční zprávě za rok 2015 mimo jiné uvádí: cílem ruského působení bylo zejména informační a dezinformační zahlcení publika, relativizace pravdy a prosazení mota všichni lžou. Nebezpečí ruského vlivu si také díky zprávám BIS uvědomuje i česká vláda, která představila výsledky auditu národní bezpečnosti. V auditu prověřila, nakolik je stát schopný čelit hybridním, tedy nevojenským hrozbám. Já myslím, že každý den nám aktuální události připomínají, jak prudce se změnilo bezpečnostní prostředí, jak prudce rostou bezpečnostní hrozby, jak roste nestabilita, zejména v okolí Evropské unie. A já si myslím, že je zcela na místě, abychom pokračovali v práci, kterou jsme začali před několika měsíci a prověřili, jak je naše země, jak je Česká republika připravena čelit současným závažným bezpečnostním hrozbám. Stát se musí připravit na boj proti dezinformacím a hybridním hrozbám. Shodli se na tom ministr vnitra Milan Chovanec a předseda vojenského výboru NATO Petr Pavel. Dezinformační weby, které na českém území působí, jsou podle nich úspěšné. My vnímáme jako hrozbu to, že současná propaganda, především ta ruská, se zaměřila na zpochybnění téměř všeho. A to vytváří situaci, kdy občané nevěří oficiálním médiím, nevěří politikům, nevěří autoritám a vzhledem k tomu, že nemají dostatek informací a informace přicházejí smíšené ze všech stran, tak občan si potom těžko dokáže udělat vlastní názor, protože vlastně neví, kde ta pravda je. Ministerstvo vnitra zřídilo speciální oddělení Centrum proti terorismu a hybridním hrozbám. Má okolo 20 expertů. Věnuje se dezinformacím i dalším nevojenským rizikům, na která se snaží upozorňovat státní správu. Podobné oddělení už pracuje v Pobaltí. To pražské je první svého druhu ve střední Evropě. Směrem k veřejnosti komunikuje centrum přes twitterový účet, kde odhaluje rizikové dezinformace. Jeden z prvních výstupů se týkal článku z ruských médií, ve kterém se psalo, že prezidentské volby v České republice v roce 2013 byly zmanipulované. V tom článku jsme našli jednoznačné chyby a na ty chyby jsme upozornili, protože útok na volby, jako ten základ demokratické legitimity ve státu, jsme vyhodnotili jako závažný. A vzhledem k tomu, že v té době se i hovořilo o tom, že jsou podezření z pokusu o ovlivňování voleb v jiných státech, tak jsme to považovali za nesmírně důležité z tohoto pohledu. Tohle je zase klasický případ, kdy se šířila informace, která tvrdila po těch útocích, které byly v prosinci na adventní trhy v Berlíně, že přímo z policejních zdrojů se ví, že ti teroristé operují z Prahy. A vzhledem k tomu, že tam bylo napsáno, že to přímo z policejních zdrojů, tak bylo pro ministerstvo vnitra jednoduché to popřít, protože policejní zdroje takovou informaci neměly a věděli jsme, že žádné takové informace nejsou, takže tam také bylo celkem jednoduché to popřít. České Centrum proti terorismu a hybridním hrozbám vzbudilo pozornost zahraničních médií a zpravodajských služeb a vyvolalo větší zájem o hybridní hrozby. V Čechách ale nemělo jen pozitivní ohlasy. Ten první nejvíc kritický hlas zazněl a ten, který rozpoutal celou tu debatu, zazněl od prezidenta republiky. My jsme jak prostřednictvím našich tiskových zpráv a sdělení právě na twitterovém účtu, tak i prostřednictvím vystoupení v médiích tu kritiku, kterou prezident vznesl, vyvrátili. Náš ministr byl na Pražském hradě, debatoval s prezidentem. Prezidenta se nepodařilo přesvědčit o prospěšnosti našeho počínání, nicméně ta kritika z naší strany vyvrácena byla. První přímo zvolený český prezident Miloš Zeman schvaluje odtržení Krymu od Ukrajiny, podporoval zvolení Donalda Trumpa prezidentem USA a kritizuje protiruské sankce. Blízký vztah k současnému Kremlu mají i další politici v Evropě. Existuje otevřený vztah s Marine Le Penovou, vztah s hnutím Jobbik, ale také méně zřetelné vztahy, například s polskou krajní pravicí, která má k Rusku blízko, ale nejsme si jistí její přímou podporou.
Existuje také otevřený vztah se Svobodnou stranou Rakouska. I český prezident má očividně blízký vztah s Ruskem. Jeho názory jsou jednoznačně vázané na ty ruské a je propojen s ruskými společnostmi. Dnes je typické, že většina evropských zemí má osobnost či stranu, která je s Ruskem propojená nebo Ruskem nějakým způsobem podporovaná. Приятно, что есть политики, которые в состоянии проводить самостоятельную политику. Это заявление Владимира Путина на встрече с чешским президентом Милошем Земаном. Он приехал в Москву. Несмотря на скандал на родине, чешское правительство сочло неподобающим присутствие президента в Москве 9 мая и отказало в финансировании поездки. Земан заявил, что санкции не будут долго длиться. Вы знаете, что не мы были инициаторами охлаждения отношений с Европой, но надеюсь, что благодаря таким политикам, как вы, нам удастся их восстановить не только в прежнем объеме, но и двигаться дальше. Знаете, политика – это как погода. Бывает охлаждение и бывает также отопление. Да, человек радуется, если после охлаждения приходит отопление. Это во-первых. Во-вторых, я полностью уверен, что санкции – это краткосрочное дело. Я публично выступал против санкций. Rusové udělali v České republice velké pokroky. Všechno to začalo v 90. letech s přílivem ruských peněz do Karlových Varů a s obchodním úspěchem starých sítí KGB a StB. To se také rozšířilo do všech politických stran. Rusko přímo neřídí, co se v České republice děje, ale rozhodně o tom má přehled a je schopno to ovlivnit. Jako Čech bych byl velice znepokojený a jako někdo, kdo má Českou republiku rád, mám z ruského vlivu obavy. V posledních letech vzniklo v České republice několik webových portálů, které se snaží dezinformace odhalovat. Mediální gramotností se zabývá také několik vzdělávacích iniciativ, jako například Zvol si info. Snaží se především středoškolákům popsat rizika spojená s informacemi na internetu. Ten problém nemusí být jenom v propagandě jako takové, které bychom museli čelit, ale že obecně jako široká veřejnost máme poměrně nízkou schopnost kritického uvažování. Vezmu jako příklad, některý z vašich kamarádů nasdílí článek na Facebook, tak už se málo kdy zajímáte o to, co to je za článek a už tomu věříte, že to sdílí ten váš kamarád. To se ukázalo, že se děje přibližně ve čtvrtině případů mezi středoškoláky. Takže je vlastně i na nás, abychom se snažili přemýšlet nad tím obsahem, který sdílíme, který čteme a který případně předáváme našim kamarádům dál. Já pořád prostě věřím tomu, že pokud popisujete ty věci tak, jak jsou, tak možná otevřete oči 1, 2, 10, 50 lidem, kteří do té doby vůbec netušili, že by měli v tom internetovém prostoru zdroje informací rozlišovat a filtrovat. Takže si myslím, že vzdát se to nedá, byť ta naděje na úspěch je prostě velmi malá, protože cílová skupina, na kterou ty weby míří, tak si myslím, že vlastně žádnou edukaci nechce. Existují řešení, která mohou a nemusí fungovat, jako například prověřovat fakta na webových stránkách. Ale také je třeba promyslet, jak veřejnoprávní média mohou znovu přitáhnout své publikum. Hlavně to vyžaduje, abychom promysleli, jak lidé získávají informace o politice. Jsou tu nějaké věci, které může vláda udělat, když už to nemohou udělat soukromá média, aby lidé dostávali přesné informace? Už jenom uvědomovat si, co se děje a rozumět tomu, za to musíme bojovat. A to může přinést velkou změnu. Podle mého názoru nás posledních 20 let nevystrašilo dostatečně. Mysleli jsme si, že nám bude stačit vydělávat peníze a vše ostatní půjde samo. V důsledku toho se Evropa rozpadá a Putin vyhrává. Takže teď bychom měli zkusit něco jiného. Je to veřejnost, která je, zní to teda
docela hloupě, ale veřejnost, která je pro nás hrozba, protože veřejnost, která ztratí důvěru ve svoje vlastní státní instituce, která ztratí důvěru v to, že by stát dokázal v rámci dělby moci správně plnit svou roli, je veřejnost, která zvolí ve volbách populistické anebo i nebezpečnější politické subjekty. Takže jako vlastně největší hrozbu v celé situaci považuji to, že by ve volbách mohl uspět subjekt, který není demokratický. Geopolitické zájmy se téměř 50 let po invazi prosazují jinak než dřív. Hrubá vojenská síla není potřeba. Stačí nedůvěra, strach a neschopnost vést rozumný dialog. Žijí-li lidé ve slabé a rozhádané zemi, svobody se nakonec vzdají sami. Dá se předpokládat, že před každými volbami budou Češi čelit vždy nové vlně dezinformací. Záleží především na nich samotných, jestli se jim podaří při volbě zachovat zdravý rozum a chladnou hlavu.